Ahoj, opět se hlásí Dr.Z a dalším dílem z hry Game Dev Tycoon a my máme za sebou extrémně úspěšný kouzelný svět, naší největší hitovku, nebo druhou největší hitovku, počkej, druhou nebo první, ukončený prodej, tak uvidíme. 2,5 milionu 348 tisíc kusů. Projdeme si historii her a uvidíme, jak jsme na tom. 327, 348, jasně, je to největší hitovka, dobrý. Máme vygenerovanou zprávu, máme, můžeme obsadit asi další pozici, ne, tyjo. Počkej, tohle zruš, obsadíme další pozici. Co já jsem, tyjo, komplexní algoritm, já nevím, co to je tohle, co tohle předfiltrování uživatele, to nevím. Náklady dáme třeba na 40 tisíc, začneme hledat. Ty můžeš udělat nějaký výzkum, nový témat, jo, my toho moc nemáme. Monozvuk aspoň uděláme, tak střední hry, já nevím, střední hry prej jsou dobrý až víc fanoušků. Je to mi ta hra psala minule, když jsem to hrál, takže to asi nebudeme teďka řešit. Máme tady Charles Flowers. Technologie, tohle, to je takový, wow, ten je na mega technologii, ale to jsou docela šajze, jo, oba. To ani nechci jednoho. To? Ne, tak šlo. Hele, tebe školení, nemáme body výzkumu, no. Tak dáme nějaký, počkej, až dokoumáme tohle, tak dáme pak projekt nějaký. 54 tisíc náklady, no, to je hezký. Hotovo, monozvuk, dobrá, vytvoříme novou hru. Nějakou. Tematicky to může být co? Tematicky jsme dost jako potom špatně. Farmaření. Letecký. Tyjo, vytvoříme ten letecký simulátor. Já se podívám. Proč nemůžu tu vytvořit pokračování? To je možná až ve výzkumu asi. Historie her. Co jsme to teda měli? Fantasy, RPG, piráti, akce. To nedopadlo dobře. To mi moc nejde. Mně jde ty fantasy, ty strategie RPGčka mi jdou, jako co se žánru týče. Adventury tak jako nejsou asi špatný. To taky tak nějak vím. Farmaření strategie už jsme dělali, ok. Fantasy strategie, zločin simulátor. Co může být zločin? Zkusíme ten zločin, vytvořit novou hru, zvolit téma, zločin, akce. Akce, zločinná akce nějaká, že jo, jasně, všichni, dobrý. Bude se to jmenovat prachy nade vše. Pff, ne, to je blbost. Bude se to jmenovat zločinné spiknutí. Tak, pff, okay. Dáme to na písíčko, no, tam ta akce je na prd, jo. Hleda bychom koupili konzole. Master 5, tyjo. Podíl na trhu 16%, to písíčko má lepší. Ten Gamelink je dobrý, tyjo. Tam pro děti nějaký hry jsou dobrý, ale co? Asi RPGčko, ne? Necháme to na písíčku. Náš engine tam dáme. Tak, 2D grafika, jasně, zločinné spiknutí. Já jsem si říkal, jestli jde třeba v téhle hře udělat jako, i když už jsou takhle jako pokročilý grafiky, tak se třeba zaměřit, jako zkusit udělat textovku obyčejnou, jo, nějakou jako. Ale nevím, jestli ta hra s tím jako třeba bude nějak, hele, nová platforma, Vena oznámila novou herní konzoli, která má vyjít za 2 měsíce, Vena Oasis již bude mít 16-bitovou grafiku a slibuje nový zážitek díky lepšímu zvuku. Bychom teoreticky mohli zkusit. Já vím, že jsem nechtěl kupovat nový jako konzole a zaměřovat se, a tak. Kurňa, mě to láká to zkusit, ale řekl jsem si, že se zaměříme na PCčko, tak se zaměříme na PCčko asi. Na konzole se třeba můžeme zaměřit někdy jindy. Mně přijde jako, že asi to PCčko je takový jednodušší v tomhle, protože jedete furt jednu licenci, nemusíte kupovat licence, že? Když se pokoušíte o konzole, tak musíte furt kupovat nový a nový licence nových konzolí, to je takový na prd. Tak, bude rekord možná. Analýza trhu, vypadá to, že se trh opět ustál bez žádného většího. Jasně, to je vždycky napsaný tady i trochu. Čas, hele, odbaguj to. Tak dobrý, dokončíme. Technologie, to by mohlo být rekord. Jasně, jasně. Všechno jsme vylevlovali. Dobrá. Nový výzkum, prosté předělovky, kvalitnější dialogy a editor úrovní. Zajímavé. Vena Oasis. Tak, tebe pošleme na dovolenou, ať si odpočneš, ty vygeneruješ zprávu. Tak, recenze zločinného spiknutí. Ne, to bude tragédie. Wow, občas zábava, to je průměr, ty kráso. Má potenciál. No. To mi moc nejde, tyhle akční hry. Akční hry mi moc nejdou, to je špatný, tyjo. A mě si nechce jako furt dělat, já můžu dokola dělat asi fantasy RPG, fantasy strategie a taky jako, jo, to můžeme dělat furt, ale to je docela jako naprd, ne? Zpráva o hře. Výborná kombinace, design úrovní je mírně důležitý, zhruba skupiny s tématem zločušení. Dobrá. Voda je důležitý v téhle hře dost taky to, že kolikrát to projdete, že jo? A kolik věcí zkusíte různých a ta generace téhle zprávy, která vám pak napovídá do budoucna. Celý tým by se měl soustředit na vývoj hry. Vždyť tam se soustředil, ne? Nebo nesoustředil? No dobrá, takže už jsme zpátky, tak zkusíme najít nového zaměstnance. Komplexní algoritmy, hledáme náklady 50 000. To jsou náklady na hledání, jasně. Myslím, že jsou to náklady na toho zaměstnance. Či jakože bude mít třeba výplatu a takové 50 000. Ne, ok, dobrá. Ten jde čistě technologicky. Tak ho můžeme vzít. Proč ne? Ten má hodně dobrou technologii. Dobrá, vezmeme ho. Jak se jmenuje? Vincent Stevens. Nazdar, Vincente. Ta hra je hodně strašná, ale prodej. No, aspoň jsme neprodělali, jo, ale tragédie. Zvolíme téma teda katastrofy. Zkusíme katastrofy. Já nevím, s čím to simulátor katastrof. Na PC jsou simulátory dobrý. Dáme engine, všichni. Smrtelné nebezpečí. Tak a zahájíme vývoj a uvidíme. Zkusíme takhle. Přece jenom on tam furt hraje roli ten design, no. Velký. By bylo dobrý si asi pamatovat aspoň třeba, který ty žánry nebo ty témata vyžadují technologii a který design, že jo? Smlouva o dílo, budete chtít práci, jdete vědět, jasně, středně velké smlouvy o dílo jsou nyní přístupné. Marketing bychom mohli dát časopisy. Středně, jo, to se musím podívat. Já jsem neměl toho vydavatele ještě nikdy tady v té hře, nebo minimálně teďka, co jsem to hrál v poslední době, a ani ho neplánuju teďka dělat, protože tam jsou achievementy na věci bez vydavatele a by bylo dobré to třeba udělat. Tak, nový rekord zase technologický, to je krásný, nová úroveň, zvuk nová úroveň, grafika nová úroveň. Výborně, máme novou 2D grafiku a novou 3D grafiku, výzkum. Tím zase, ale já nevyzkoumám žádný, první hodnocení jsou tady. Tím já nevyzkoumám žádný nový témata, protože mi to sežere veškerý výzkum asi. Bylo dobrý hodnocení, super, 7. 8, ještě jedna 8 nebo 7, 6, okay. To je krásný, ty bys mohl dát výzkum. 2D grafika lepší. Hele, zkusíme tu horší, tu první. Já, co já si pamatuju, tak první 3D grafika stála jako za prd. Vždycky, že jo. Cokoliv, co šlo do první 3D grafiky, tak stálo relativně za prd. Minimálně třeba strategie, když konkrétně vezmu, tak první 3D strategie, to nebylo hezký, no. To bylo furt lepší, když... jo, 3D strategie, no. plnohodnotný 3D strategie, když si to mohli otáčet takhle, třeba si pamatuju to Empire Earth, to bylo takový jako Jako samozřejmě ono v té době už byly Total Wary, ale Total War nebyl úplně, myslím, že plnohodnotná 3D strategie, protože ty jednotky, mám takový pocit, byly, já nevím, jak se to jmenuje, ale prostě, až už jste natočili jakkoliv tu kameru, tak furt jste koukali jakoby zepředu na tu jednotku, jo? Že ono se to otáčelo s váma, něco podobně jako křoví vždycky někdy v těch hrách, když se otočíte a to křoví se jakoby natáčí, aby bylo furt čelně k vám, tak to bylo podobné. No. Střední hry, sále, to nebudeme editor úrovní, to pak to musíme vyzkoumat všechno tohle a udělat nový engine, že jo? Tak uděláme tu grafiku, uděláme první 3D engine, potom udělej mi tu hru, tu zprávu a ty mi pojď výzkum, třeba kvalitnější dialogy, to můžeme pak hodit do toho, do nějaký ty, jak se to jmenuje, no, do té adventury, ne? Simulátory katastrofy jsou výborná kombinace dokonce. Položka design úrovní je zřejmě pro tento hry méně důležitá. Tak, to jsme dokoumali. Výzkum, prosté předělovky, editor úrovní. Prosté předělovky, to je taky dobrý pro ten příběh a takovéhle věci. Takže to tam ještě dáme. Jak jsme na tom vůbec teda s tím? Tyhle, ty náklady 239 000. Za co tam byly náklady 239 000? To si děláš srandu. Tam je započítaná asi možná, tam je započítaná i plat na toho zaměstnance, možná, že jo, dalšího. Tak, nebo, tak já nevím. S novými tématy. No, já bych potřeboval nové téma, ale nemám výzkum. Tak ještě tam máme něco nového možná, ne? Ještě jsme něco nedělali. Vězení asi. Čekáme, až tento dokoumá. No jako snad na tom smrtelném nebezpečí něco málo vyděláme, no, ale nic asi extra. 6000 fanoušků máme. Tak dobrá, tak pojďme na novou hru. Dáme z vězení a adventura, já přemýšlím si RPGčko za další simulátor vězení, budeme taková ta RPG, adventura, RPG ve vězení, tyjo. By bylo by dobrý, ne? Sbírat reputaci, levelovat, chodit do posilky, zvedat z fyzičku, učit se zabíjet novými způsoby, nalomeným kartáčkem, třeba naostřeným kusem železa ulomeného od postele nebo něco takového. A já nevím, zkusíme to, no. Tak za mřížemi se to bude jmenovat. A zvolíme naše oblíbené PC, 2D engine, jasně, 2D grafika, dobrý, a jdeme na to, pojďme. Já potřebuji hodně dělat ty hry, protože zkusíme to takhle dát na půl, teď schválně, co to udělá. Protože potřebujeme výzkum. To jsou šílený tržby, tyjo. 52 000 kusů. Si vemte, že já jsem to, co jsem teďka udělal za tržby, to já jsem měl v kusech prodaný u té hitovky. Hrozný. Žijeme teďka už dlouho, to už je tak druhá hra určitě, to bude třetí hra teďka. Žijeme z ušetřených peněz z těch 2 hitovek. No, ale potřebuje výzkum. Nabídka. Dešifrovat zprávu. Toto je speciální nabídka, naši agenti si rozhodli půjčit si nějaké informace z výzkumu, které by vás mohly zajímat. Pokud máte zájem, pošlete 29 000 na kódovaný uplink. My se ozveme agent Blowfish. Wow. Já většinou tady ty věci tady v těch hrách neberu, protože tam jsou třeba takové ty akce jako s nigerijskýma investicema nebo tohle. Ale doufám, že tam není možnost, jako která mi ukončí tu hru. Tak zkusíme, uvidíme. Vyzkoumali jsme šílenou vědu, ježišmarja. Dobrá. No tak koukám, tady rekordy nepadnou asi v ničem. Super test, dobrý, další konzole. Já jsem tam nedal ten marketing. Jo, možná ten taky stál za tím, že... To možná musím dávat na začátku vývoje asi. Ten taky stál za to, že byly větší náklady na tu hru. Jo, teď nemáme teda žádný rekord, je to takový průměr asi a to bude asi i hodnocení. Jako za průměrný hodnocení ještě dobrý, to aspoň... to aspoň budeme na tom svým. Wow. Wow, 9. OK, 8. 8, dobrý, tak paráda. 9, wow. Už aby tu bylo pokračování. A sejte si, že když udělám pokračování, tak mi napíšou, no, pokračování přišlo moc brzy, snaží se vytřískat peníze na tom. Ty mi vygeneruješ zprávu o hře. Děkuju. Ty mi vyskoumej... Já potřebuji 80 bodů. Ne, to je na druhou grafiku, to nechci teďka. Casual hry, to nepotřebujeme teďka. Tak mi vyzkoumej nové téma asi. Život, to jsem zkoušel, no to bylo výstavba. Hej, to můžeme mít SimCity nebo něco podobného. Zločin všichni plus, jo. To bude lepší asi na dospělí. Tak dáme výstavbu. Uvidíme, jak se bude vést za mřížemi. To nemá moc velký prodej, ty jo. A to má dobrý to má dobrý jako hodnocení. Dobrá kombinace vězení a RPG. Důležitý je design světa, design úrovně je mírně důležitá. To víme už, to už mi neříká nic nového v podstatě tyhle ty věci. Tak, pojďme vytvořit vlastní nový engine, který bude s 3D grafikou. Já vlastně tam můžu naťukat úplně všechno, že jo? Ale na to teďka asi dlabeme. 3D verze 1 engine a dáme tam prosté předělovky, prostý příběh, ukládání, lepší požitek, kvalitnější dialogy, otevřený svět, monozvuk. Tak, tam bude všechno. Kromě toho 2D, kromě té 2D grafiky. A nebo tam dáme tu 2D grafiku s tím, že já si ji pak můžu vypnout a zapnout. Tak jo, dobrá. To uděláme takhle. Budu z toho mít nějaký výzkum? Mám z toho výzkum, trošičku. Jasně, vydávají konzoli, dobrý, tak to mě teďka úplně nebere. Jsem zjistil, kolik... My jsme prodali jenom 57 tisíc kusů, jo. To jsou tragický prodeje, hele, ty Kouzelný svět, prodaných kopií 348 tisíc, 21 tisíc, 52 tisíc, 58 tisíc a to mělo 8,5. Hmm. 60 tisíc. 60, ani jsme neudělali 60 tisíc. 59 900, ty vole. Tak, engine je hotovej. Kolik jsme vydělali na tý za mřížemi? 100 tisíc jenom. To je hrozný. To se nedá. No. Historie her. Vytvoříme pokračování. Něčeho mega úspěšného, co jsme tady neměli. Tak už dlouho. Čaroděj dobroděj by nebylo špatný asi udělat pokračování, co? Čaroděj dobroděj 2. Tohle bude období pokračování, protože už můžeme udělat i do jeskyně 2. Nebo do jeskyně 3. Když to taky nevydělalo peníze žádný. Můžeme udělat ty dračí války, spíš uděláme. Potom taky. Tak teď zkusíme čaroděje, dobroděje. Fantasy adventuru. Jsou populární nová témata, no co se dá dělat, ale... Zvolit téma. Fantasy, adventura, čaroděj, dobroděj 2, zlé úmysly. Tak jo. Tak, zvolit nový 3D engine, výborně. Bude tam 3D grafika V1. Uvidíme, jak se osvědčí 3D grafika. Engine nic moc, hratelnost dáme taky snížíme, hlavně příběhy a úkoly, dáme tam předělovky a lepší herní požitek. Tak, šup, dělejte, vyvíjejte. Musí kmitat, hele, to musí být super hit, největší hit. Zatím to vypadá na pěkný prd, ale... Ne, já jsem tam nedal ty dialogy, do prčic, jsem to nezaklikl. Zapomněl. Ajajajaj. Tak, monozvuk, otevřený svět, jasný, dobrá. Nevím, proč tam dávám monozvuk, když stejně na zvuku moc nezáleží, ale to nevadí asi. Máme to takhle, šup, pojďte mi tam nějaký rekord, nějaký hezký rekord. 11 chyb, to odbagujte, budou rekordy. Na designu určitě. Stav zábavné společnosti oznámila svoji černou alternativu. Play systém. Ne, konzole mě nezajímají. PC Master Race. PC Master Race, stáhni. Ježišmarja, do prčic. Play systému, to jsou nějaký kauzy z reálného světa. Tak, 25. To je rekord? Není, ale designový rekord. Technologický, ne? Dobrý, vydáme hru. 62 výzkum, to je krásný. Recenze, Čaroděj, Dobroděje 2. Ty vole, oh, 9. 10, yes! Ne, což je 8? Game Hero, fuj, takový plátek. Hnusnej, ale vůbec tomu nerozuměj, Game Hero. Ty, jdi na dovolenou. Ty... Jsem se tě netrefil. Taky jdi na dovolenou a ty vygeneruj zprávu. Kolik jsme tam měli bodů? 9? 9 normálně. Tak šup, dělejte 50 000 aspoň první týden. Ty prodeje jsou hrozný, ty vole, 20 000 v jednom týdnu. Jak to, že tam ty hity byly tak populární? Engine je nedůležitá. Novinky nejsou ani tušení, co mě čeká se hrou Čaroděj Dobroděj 2 zlé úmysly. Tato hra jen nevypráví příběh, kde pak dokáže vás vtáhnout tak, že se cítíte být součástí dobrodružství. Z hrdu je potrženo nejlepší hra vůbec. Andrew McNara, Game Informant. To by mohlo boostnout prodeje trochu. Taky, že boostlo, ano, super. To je paráda. Ale furt jako nás to teďka jako zachránilo, nebo zase ustálilo trochu v těch výdělcích, ale no, vydělali jsme víc jak na prvním díle, ale ty náklady byly samozřejmě taky. Kolik byly náklady? Hele, 169 000 náklady. A první díl měl náklady 31 000. Wow. Dobrá, no počkej, nesmíme usnout na vavřínech a jdeme pokračovat. Fantasy, strategie... No počkej, jak se to jmenovalo? Dračí války, historie her, Dračí války 2, takže Dračí války 3. Vytvořit novou hru. Dračí války 3. Popel. OK, popel. Podtitul bude popel. Jednoduchý. Nevím. Dochází nápady. Mohli by mít nějaký random generátor v tomhle tom. Taky. Tak, no a jdeme na to. Šup, 3D grafika, jasně. Nevím, jestli třeba ta první 3D grafika, jestli není třeba na... Jestli není jako na škodu. Tady mi přijde, jako jestli dávat ty funkce toho příběhu, když příběh je jako irrelevantní v podstatě. Jestli to není zbytečným trácení peněz, nevím. Uvidíme. Co tady máme? Marketing, jasně. Pojďme to zpropagovat, magazíny a demo verze. Oni to stojí 150, teda, ale uvidíme. Boom, boom, totální dialogy, teda vůbec tam nemusíme dávat. Když se zaměříme na umělou inteligenci úplně. Ne. Tak, technologicky by to mohlo být dobrý. Kolik jsme prodali kusů? 83 000, tyhle. Ty prodeje jsou strašně nízký vůči tomu, co to bývalo. A to jsme dostali 9 hodnot, jako hodnocení 9, jo. Fakt super. super hodnocení. Technologicky ta hra bude hodně pokročilá, teda koukám. To bude rekordní. Ještě jedno tam dejte. Šup, ještě jeden modrý. Ještě jednu modrou bublinu, dělej. Mějte oranžová, modrou. No tak nic. Dobrá. Musíme zkoumat, máme 90. Vyzkoumáme tu 3D grafiku, 2D grafiku lepší. Je to možný, to bychom mohli zkusit. Tak, to má novou úroveň, paráda. Zvýšení platu, jasně, dobrý, v pohodě. Vyzkoumej mi tu 2D grafiku za 240 000, tykne. Popel, jsou tady recenze, popelové recenze, 8, dobrý, no, tak co se dá dělat, no. Koketovalo to tam chvilku s desítkama, ale to z toho spadlo. To bylo osmičky, solidní osmičky, v pohodě, to není problém. Jdou 9, téměř dokonalá, já si myslím, tyjo. Je to lepší hodnocení, než mělo předtím, 8,25 není, že to mělo víc. No ty krásy, to jsme měli vlastně skoro absolutní hodnocení. Druhý díl jsem překoná, druhý díly jsou většinou nejlepší. Zase 20 000 v jednom týdnu. Co to je za prodeje tohle? To je hrozný. To je... Není moc jako dobrý, no. Vyzkoumejte evoluci. Vygenerujeme zprávu o hře. To mi dá nějaký výzkum trochu. Dá se tady nějak jako měnit prostředí a upravovat ty kanceláře a tohle? To se tady asi nedá, co? Akce trenduje. OK, no tak uděláme akční hru nějakou. Uděláme akční hru, vytvořit novou hru. Žánr, akce, zvolíme téma. Měli jsme fantazii akci, já myslím, že fantazii akci jsme ještě neměli, že jo? A nic jiného tady, výstavba akce, to asi nebude dobrý. Šílená věda, nevím. Dáme fantazii akce, všichni. Orčí války, se to bude, máme dračí války už. Orčí vzpoura. Vzpoura. Tak, orčí vzpoura, jasně. Platforma, dobrý PCčko, herní engine, novej. Tak dále, 3D grafika, dobrý, jdeme na to, šup, šup, šup. Engine, dobrý, hratelnost. Já zkusím dát hratelnost takhle nahoru, příběh tohle dáme do háje, to tam nesmrtí. Marketing, normální časopis dáme za 50 000. A uvidíme, jak to bude. Tohle dáme trošku níž, tohle necháme takhle, dialogy ne. Tak, prodeje, dračí války, no 85 000 zase, jo, takhle. Nejsme schopni se dostat přes 100 000 už znova. 2 megahity a konec. Tohle super, tohle snížíme, tohle dáme takhle na nic. Ten otevřený svět se mohl dát do háje. I když jako třeba v akci já mám rád otevřený světy, ale tady se na to asi tolik nehraje. Ale technologicky to bude zase lepší, než to bylo. Je nádherný, 42. Technologicky se překonáváme teda. Vydáme hru a ještě si počkáme na výsledky. Recenze, schválně orčí spoura. Ty vole, to tam koketovalo s těma 10 a ono ne, ono to tam nepadne normálně. To bylo 9, jo, kežby, no. 999. Podařilo se skvěle vybalancovat technologii a design. 999, už aby bylo pokračování. Nice, uvidíme první týden ještě prodejů. Vincent Stevens, šéf, vypadá to, že někteří hráči používají nelegální kopii hry Orčí vzpoura. Cože? Povedlo se mi některé z nich odhalit. Můžeme je zažalovat, aby jsme neexistuje. Existuje aby jsme dohromady, ale to je hovorový, abych... Aha! Pardon. Gramrnaci tady, si zachovali naše autorská práva, nebo je požádat, aby přestali využívat nelegální software. Varovat je. Já nebudu žalovat, co to bude. K čemu to pomůže, ale schválně, kolik bude u 35 000, 34 000, to je hrozný. Já nevím, s tím budeme muset něco udělat s těma prodejema. Takhle to dál nejde. Takhle to dál ani nepůjde a nepoběží, protože to je konec téhle epizody. Já vám moc děkuju za pozornost. Hele, překvapili nás opět velmi zábavnou hru, skutečně vynikající grafické stvárnění je pouze jeden z mnoha důvodů, proč si Orčí vzpoura zaslouží vaši pozornost. Co dodat? Přestaňte číst, začněte hrát. Ano. Dobrý, děkuju. Jasně. Pirátství je narůstající problém v herním průmyslu. Některé společnosti investují mnoho peněz a úsilí do boje proti pirátství, zatímco jiní prosazují benevolentnější přístup a investice lepších her. Získali jsme 312 fanoušků, jej, výborně, vygeneruj mi ještě zprávu, jasně, děkuju. A to bude pro dnešek všechno, já vám moc děkuji za pozornost, že jste sledovali tohle video ze hry Game Dev Tycoon a my se jako vždy zase někdy příště. Tak čau. Zpráva o hře.